že po té koroně konečně opět se vracíme ke kultuře, k hudbě a v podstatě dnes zde máme první koncert v rámci našeho kulturního velkomezerického léta a je to již 9. ročník, kdy se tady takto vlastně v průběhu těch prázdnin setkáváme. Tady na té tabuli máte program, který je, týká se zhruba asi 28 akcí, které nabízíme všem. Je ode mě dobrý večer, dámy a pánové, přátelé. Vítám vás tady, vítám vás na našem náměstí, jsem pokaždé rád, když tento veřejný prostor je obsazen spíše lidmi než auty, aby tomu tak bylo i více do budoucna, to už je trošku úloha naše. Co se týká velkomezerického kulturního léta, letošního ročníku, jak ji řekl pan Dufek, tak program visí jednak tady na tabuli, jednak tady mám Velkomezřícko, kde na zadní straně pro ty, kterým došlo do stránky, aspoň máte ten program, který vlastně letos skýtá 28 akcí, z čehož 4 ty akce jsou formou letního kina. Myslím, že se máme všichni na co těšit. Dnešní program zahajuje country kapela Kdo má čas a ten program vlastně nás bude provázet celým létem, kdy poslední vystoupení je 30.8. Mě zaujalo to, že koukám tady v neděli 2.8. 19.00 vystoupí Perpetuum Jiřího Schillingera. Mě to zaujalo, protože že mám půlročního syna, kterému, když se nechce večer spát, tak mu právě zpívám takovou tu písničku z té reklamy Léto s tebou. A vždycky u toho zaručeně usne, takže já se těším na to, že přijdu a poslechnu si, jak se to zpívá tak, že se u toho neusíná. Stopy tím vítr nám rozsvál,